to shit nespraví žádný čít, musíš jít, musíš se hodně ptát a kurva drát, jak to můžeš sám vidět, co tam dát. na můžeš kritiku webu, stránky ti zjevu, každý úterý na mým channelu, bez přídavku medu, ty se Stranky stránky ti zjebů, oči gonna dů, když si o to myslíš hodně, uvidíš, co dovedu, uvidíš, kdo je tu pánem, kosa zapadne na kámen, nepomůže ti blogere harem, a někdy bys dostal se darem. a není to o penězích, můžeš mít klid, nepomůže ti ani pepece za ten není šípy, nepomůže ti ani Pepe za ten není šípy, pokud jsou stránky shit, to dělá to shit, a to shit nespraví žádný čít. musíš jít, musíš se hodně ptát, a kurva drát, jak to můžeš sám vidět, co tam dát. Opět můžeš kritiku webu, stránky ti zjevu, každý úterý na mým černu, ve přídavku medu. Tak jo, máme teda uh, znělku a jdeme na krásný krásný webík, který mi poslal, podíváme se. Jinak samozřejmě kritiku webu můžete zakoupit do každého úterního streamu. Samozřejmě s předstihem, nejpozději v úterý, ideálně platba kartou a, a očkej, kde to mám, jo, tady toto, vypnu webku, zapnu toto, je to na kritika webu .cz. jak vidíte, tak tady máte prezentaci, na to se pak můžete podívat, tady například jsme dělali, jsem dělal kritiku pro deníček takhle to vypadalo ten web, jo, Dívat, vidíte to, jak sedí v tom písku a drží ten produkt, to má být ten časopis a mají to zakryty nohou, nevidím na to, tady ta dokonce má nějaký časopis, to ani není ten deníček, tady je to napsané nějak prostě shaderem, celý to nedává smysl a tady jsou hnedka produkty. Jo, takže jsem to udělal na, na to kritiku, a postupně jsem jim tam udělal i jako design, jak by to teoreticky mohlo vypadat, no a oni to změnili, udělali tam ten obrázek, sice nechali, ale dali ten produkt jako velký a dali ho na oči klientům. A samozřejmě dali tady hnedka call to action, k čemu se ten produkt používá. A hnedka pod tím je, jakým způsobem ten produkt můžu využít. A to je mnohem lepší prezentace, než jenom to tam hodit tak, jak to měli, že to tam dali jenom jako e-shop, prostě bez vysvětlení. Stratí, stratí, tak, takhle do té doby stracili strašně moc zakázet právě díky tady tomu nedostatku takže toto je jako jedna z těch věcí která vám může pomoct v rámci tady této kritiky webu a pojďme už na první web nebo dneska jediný web který je což je dobře, protože zítra vstávám a budu školit celý den takže jsem rád, že to nebude až do někdy do dvou do rána <laughs> dneska teda nebude ani livestream, teda no, jakoby na Twitchi, po tady tomhle Tak jo. Tvořit podcasty na Google Podcast. Určitě, jo jo, budu dělat další podcast, akorát teďka zítra ö, ještě školím a potom ještě stříhám, takže bude to takový. Uvidíme. Je to nepravidelný, ale určitě udělám další zase podcastek. A zase mám témata na to. Kdybyste viděli, co jsem teďka zase musel reklamovat, znovu kalhoty, prostě úplně úlet, jako dvakrát. Ženská se tam na mě dívala. No, to, to jste jediný, kdo to reklamuje, říkám jo, a to s tím si chtěla naznačit, co? Že jako já to nějak ničím, nebo jako nevím, jako to bylo prostě. Trapný. Tak kde to mám? web poslal Radek Malý a je to barlinek.cz pošlu vám odkaz do komentářů bodík 4.20 zítra na workshop, jasně Luke, vyspí se dobře budeš to potřebovat, zítra toho bude hodně takže uh... <těk> <těk> ti, kteří jdou zítra se mnou na workshop tak samozřejmě uh, už si běžte lehnout v ideálním případě, pokud jedete z nějaké dálky. Tak já zapínám časomíru a jdeme na to. Tak, první dojem. Je tady hnědá a zelená, takže je to jak kdyby dřevěný pohodlný, velký. 100%, dře 100 dřeva. Stabilní konstrukce, 100% dřeva. Sto stabilní konstrukce, 100% dřeva. Hmm. Dobře. Ze 100% dřeva ne? Nebo. Stabilní konstrukce? Nemá tady být mezera, třeba mezi tím 100, aby to bylo 100% dřeva. Teoreticky. Um, firmní barvy budou asi zelená. Tady to je co? Vybíráme u nás dřevno podle. To jsem si všiml jenom, že to tam napsal Milan. Uh, 100% dřeva. Stabilní konstrukce je 100% dřeva. OK. A jazykolam. Tak a máme tady klasický košík, vyhledávací poličko. Je to nejspíš, řekl bych, Presta Shop Shoptet. Dobře. Počkej, já to teda vypnu tohle dám to takhle, jo. Hmm. Co to má symbolizovat, jo? Tu podlahu, jo, jakoby. To je na hradě. Objevte přes 100 zajímavých typů dřevěné podlahy. Zasíláme vzorky. Novinky. Máme tady podlahy. Co to je mln? 200 milion lidí. Není to náhodou mil? Zkrátka milionu. mln. Mlm. Aby to náhodou nepřipadalo jako mlm z dálky. Bacha. Všechny ty fotky jsou celkem pěkně hezký. Jako je to, vypadá to jako hodně uh, high-tech provedení. Jako ten, ta forma toho, té prezentace. V hezkém prostředí. Všechno je to vymazlený. Že? A tady tuhle podlahovku tady snad mám. Dubová podlaha karamel parketa. Tak přijdu jako nový zákazník, chci si pořídit podlahu dřevěnou. Tak je výborný, že je na první pozici dřevěná podlaha. To je skvělý. A když na to kliknu, tří vrstvy dřevěné podlahy. Akce, jako první. Parkety, prkené podlahy. Zaslak, vzorek podlahy. A máš tady bukové, dubové, jasanové světlé, olejované, plovoucí. Pak je tady obrázek. Pak je tady text, jak vybrat dřevěnou podlahu. Já se snažím zorientovat, protože to je takový jakýsi namačkaný na sebe všechno. Toto je pěkný, mně se to líbí. Jako zatím jsem tam když jsem byl na tom hlavním webu, říkám, to je snad jako i dobrý, jako. Tady nemám s tím problém až takovej. A i to bílý písmo, pěkně to vypadá. I když je, to se to tady lepí do toho rohu úplně, tak mě to zas až tolik nevadí. Klidně by to mohlo být jinde, že? Jako o něco. Jako ne. To bude asi celý jednolitý obrázek, že? Jo. dobrý, tak nic. To je v obrázku, ale... Jo. Kdyby to bylo vyjetý vy trošku výš, jo, že by prostě to objevte přes to zajímavých typů, um, že by to bylo nahoře víc, že by to jelo tady a tady by to bylo víc odsazený od toho, prostě tady je strašně namačkaný na sobě. To nevadí, ale pak tady máme tu podlahu. Úplně se mi nelíbí, že když přesto přejedu myškou, tak se mi přesto překrývá ten shadow. To bych prostě nějak oddělal s tama. To si myslím, že proti, proti nějak jako smyslu. Nikdy se mi to u, žádných e-shopů nelíbí, tady ta věc. Kde je ten Howard? To je after. Hm. Dobrý, tak teďka se mi nedaří najít tu překrývnou vrstvu, ale... Mm, Jako, OK. Už to chápu, ale že taky divný, že to je tak, takhle vyříznutý, jak hm? Že? Jako, teď už to chápu, že to takhle jako je. Já bych to radši udělal tak, aby to nedělalo tohle. Protože já nevím, tohle se používá, já nevím, na prstenech, nebo já nevím, na něčem, jo, že to potřebuji zvětšovat, nikdy se mi to úplně tak nehodí, aby mě to takhle lítalo u toho popisku. Strašně to rozptiluje, hrozně. Ale když to chci zvětšit, tak ať si prostě na ten obrázek kliknu. Jo? stejně tak, jak jsem si kliknul, jak se zvětším ten druhý obrázek, tak ten mi nejde zoomovat. Tak ať to zobrazí takhle a ať si mezi těma obrázkama takhle prostě rozkliknu. Jo, jako, nevím. Normálně bych to vyřešil tady tím způsobem. Cena... Za metr čtvereční bez DPH... Dřevěná třívrstvá podlaha v přírodním odstínu dřeva s malým množstvím suků. Frézovaná. Hrana desky dodává důraze lehkost a hloubku. Povrch podlahy je kartáčovaný a ošetřený matným lakem. Nejčastěji se nás ptáte, je taková složitá, uh, složitý nadpis. Nejčastější dotazí by tady bylo lepší. Jo? Nejčastěji se nás ptáte, je prostě takový na dlouhý lokte. Zbytečně zase mi tam jdou oči a zbytečně co to tady zatím zabývám. Nejčastější dotazí, hotovo. Časté dotazí, ještě lepší. Hmm. Plovoucí nebo lepená podlaha? lakovaná nebo olejovaná podlaha. A teďka pojďme už do toho marketingového uh, zhodnocení. Jo? protože tady máme ty dřevěné podlahy. Dobrý, otevřu si tu kategorii. Kategorii dřevěných podlah. Mám tady všechny druhy uh, těch uh, typů stromů. Dubové, jasanové a tak. Dobře. A pak tady jsou jednotlivý jasanová, dubová, buková, OK, jasně. Yes. Tak. Těch je hodně. Těch je strašně moc. Těch je strašně moc. A moje pointa je teď taková. V případě, že mám tolik kategorií, co je pro mě lepší? Udělat tuhle základní kategorii, tu nejdůležitější na tom webu? Jo, dřevěný podlahy. E nevím, proč je tady tří vrstvé dřevěné podlahy. Znamená to teda, že všechny ty podlahy, které oni dělají, jsou tří vrstvé. Mají vysokou mechanickou stabilitu, odnost vůči pod ním vrchlostním výkyvům, dřevěná podlaha, rychlá pohodlná instalace. Tak, a tady mi chybí jedna zásadní věc. Nikde není napsaný na tom webu, že jakoukoliv podlahu si od nás koupíte tak jsou všechny tři vrstvé. jo to mě prostě chybí a já to tady vidím jako nějakou věc, s kterou se setkávám poprvé v životě jako byť teda jsem už nějaký polovoučky a takhle, takhle viděl, ale asi jsem jakoby, asi to nestudoval to téma nejsem technik tady na tuhle věc dobrý den, ano jsou tři vrstvé všechny aha no tak potom bych právě udělal tu věc, a výborný, že tady máme radka, paráda. Máme tady majitele webu, můžeme, můžeme tam dávat připomínky, můžeme se ho ptát, co ti myslí. A můžeme, můžeme dávat tu zpětnou vazbu přímo teď. Takže to je jedna z těch věcí. Jo, je to tady sice vysvětlený, ale já jako zákazník se na to nedívám, jako abych pochopil, co to je. A hned věděl, že to, že to jsou třeba parkety, tady tyhle že to jsou tří vrstvy taky. No, je to tady sice napsaný, ale je to vaše, pokud je to teda konkurenční výhoda, což já to teda tak chápu, jo, že tří vrstva znamená asi kvalitnější, já nevím, že tam jsou tři vrstvy, nebo něco takového, že to vydrží do konce života, nebo že, to, že, to, že se to nebude vylamovat ta podlaha nějak, že to nebude vrzat. Počkej, schválně, nebude to vrzat? To mě zajímá nejvíc teda. Vysokou mechanickou stabilitu odolnost vůči teplotním vlhkostním výkyvům. Dřevěna se skládá z pohledové našlapné vrstvy, která je kolmo položena lamelami třední která kolmo lepí spodní vrstva kontaktní s podkladem. What the hell? Co to je? Proč to ne... Když chcete udělat lákový popis produktů, tak tam nepište technický, technický věci, napište tam, co to přinese tomu zákazníkovi. Pokud tohle není business to business, to jsem se teda na začátku nezeptal, ale do mě to, by mě to zajímalo. Jedete spíš business to business, že prodáváte jiným firmám, které to dál jako dávají do těch staveb a já nevím, konstrukční firmy, já nevím, stavitelské firmy nebo něco takového. Tak ty, ty by to mohlo zajímat, technický popis, jo, tady takhle napsaný. Jasně, ono se to tam dělá takhle lamely, uhum, uhum. charakteristická třívrstvá dřevěná rychlá, snadná pokládka, OK, to je pro nás taky výhoda, když jsem business to business. Třívrstvou dřevěnou podlahu je možné trvale přilepit k podkladu nebo použít pokladku plovoucím způsobem za pomocí zámkového systému, na rozdíl od masivního dřeva, umožňuje podlahu možnost instalace podlahy. Jenomže mě, jako zákazníka, takže business to client, ale business to client je 70%. Takže jste na hranici na čistý business to client. Jo, protože business to client, já vždycky rozdělu tak, že protože hodně firm to tak má, že prodává, má i prodejnu pro zákazníky, ale dělají třeba business to business hlavně. Vy to máte naopak, vy děláte hlavně zákazníkům koncovým a část toho dáváte prostě business to business. Otázka je teďka, jestli ty, ty procenta bereš spíš jako rozdělení, kolik poč, do, co do počtu zakázek, anebo co do, do, počtu výnosu z těch zakázek. Jo? Jestli se dobře chápem. Takže mě spíš zajímá, kolik... A tam se to, tam ale křižuje. Tam potřebuji vědět, jaký úsilí potřebuješ vytvořit k tomu, Abys prodal jednu podlahu e, koncovýmu a kolik úsilí k tomu potřebuješ, abys tu podlahu prodal e, dlouhodobě od, d, nějakému odběrateli, který teoreticky, a teď zase potřebuji vědět, jaký podíl je těch, kteří odebírají pak už pravidelně od vás tak už se mi zase snižují dramaticky, dolů jdou náklady, protože já nemusím platit reklamu na, konco, na, koncáky. Koncák je pro tebe nejdražší, protože ten vždycky bude stát strašně peněz v poměru na akvizici, jo? protože do něho budu muset našupat hodně peněz, ukázat mu prostě v reklamách, že, že mám dobrý podlahy, on se proto musí natchnout, to prostě nevím, jak se nadchne z tohohle textu odrážkovýho, který nejde číst. Není tady prostě dýchací prostor, není tady mezera. Je to narvaný na sobě, aby to tam bylo, jo. Přijde mi to tady mimo úplně ten text. Tohle je technický popis zase. Pokud prodávám koncák ano, ale s větší marží. Koncák ano. No tak v tom případě skvělý. No tak v tom případě koncák je sice náročnější, ano, a je tam ještě větší marže. Protože to, ty business to business firmy, Tě budou chtít vždycky o, osekat na tu nejlevnější cenu. Pro ně, protože pak na konci to už platí zase koncák, že jo? Tak oni si tam jdou taky se svou marží mezi to. Je to prostředník v tom obchodě. No a ten koncový je pro tebe ten nejziskovější. A teď je otázka: já bych to normálně, stejně ten business to business se dělá tak, že někam rozkopnu dveře, že přijdu do nějaké stavební firmy a řeknu: Hele, tady jsem. Jsem to já. Uh, takže já bych to udělal tak, abych se zaměřil hlavně na užitné vlastnosti té dřevěné podlahy. A třeba, co bývají největší rizika u dřevěných podlah? Že se mi tam něco vylije na tu podlahu a teď jak to čistit? Uh, protože takhle můžou ty, jak jsme si na začátku teďka rozebírali ten marketingový trichtýř, tak tohle ti lidi řeší na začátku. Úplně na začátku řeším věc, jako je uh, obavy. Nákupní obavy. A tohle bych si zjistil jako to první. A ten web by mohl celkem dobře fungovat, kdyby jsme ty obavy jednoduchou, jednou větou, jedním heslem tam zmínili třeba tři nebo pět těch hlavních obav, které mají. Zvýraznit je tam. Nabouchat je do toho a používat to jako nejsilnější argumenty pro usnadnění toho prodeje. Protože jako, když tam hodíš takovýhle uh, odstavec, tak jako možná se vyhledávač, možná bude vyhledávač nadšený, a to ještě ani nevíme, a to zase podívám samozřejmě. Do svého tůlu. Já si taky myslím, že do toho blogu jako to už musí, musí uh, mít Tomáš uh, statistiky, jestli teda ten blok pro ně je tak významnou teda Radek, pardon jestli je tak významnou uh, věcí protože vemte si uh, vemte si jak, jakou vypovídající hodnotu má firemní blok a nezávislý blok Jako vypovídající hodnotu má blok, který máte umístěný přímo na e-shopu. Ještě takhle bez obrázků. Ty vole. Jako dobrý tam jsou teda ty názvy, to je pěkný. Proč tady je podlahové palubky? A není tady k tomu nějaký, nějakou věc, jako o co se bude jednat. Je to základní popis, je to porovnání, je to test trvanlivosti, nebo co to je? nenazývejte do blogu nikdy jako heslovitě, jako klíčový slova. Vždycky to rozepisujte, trošku víc to načančejte, ať to je, jo, kdy pokládat poklady Andrahit a nebo beton. Perfektní. Toto je článek, který si, na který si kliknu. Ale podlahové palubky teď nevím, jako, a o co tam jde, jo? Podloucí nebo lepé na podlaha? Super. Výhody nevýhody podlahového topení? Super. podložky na plovoucí podlahy OK, podlahy je to promi natopná, dobrý, na správné měření rovnosti podkladu podíváme se sem. Zase nudný text a prostě nikde nic není. Proč tam nejsou třeba obrázky? Když se tím zabýváte, mohlo by to být i váš zdroj důvěryhodnosti, že opravdu se setkáváte v praxi s takovými zakázkama a máte z takových zakázek fotky. Takže já bych tam prostě určitě dal, třeba, poukážu na jednu věc, jo. Hornbach. Návody. Čekuj to. Tohle je uh, rado pro tebe učebnice, jak by to mohlo vypadat u tebe. Mají tady spoustu návodů, neříkám teda, že tady ten, v tomhle bordelu bych se nevyznal, jako co kde je, kde co mám hledat, ale pojďme se jenom mrknout na Třeba návody kuchyně, kuchyňský nábytek. Chybělo mi tady tohle, jo. Počkat. <laughs> to jsou taky jenom články. Tak nic, no, oni to nemají ani strukturovaný, no, takže to mají ještě, ještě horší, ale to nevadí. Jak namontovat kuchyňskou baterii? A když nemají fotky, tak to tam dají jako ikonograficky nebo, nebo náčrtem. Ale jak brutálně dobře. A přitom mají nejoldschoolovější web který jsem kdy viděl v dnešní době u tak velké firmy. Mají layout prostě dělaný jaksi divně zaořezaný, kde prostě mám tady jenom nějakou prostě malou šmucku uprostřed. <laughs> Obrazky nejdou zvětší, škoda no. Je tam taky spousta nedostatků, ale aspoň tam mají prostě to videjko, Kde, kde ukážou, o co jde, teda, jo. A pokud teda tu show chcete dělat, jako opravdu tak, aby to mělo ten dopad, tak takhle to nebude stačit, se obávám. Videonávody prezentace produktu. Určitě, určitě. Teď to je, to je vizuální produkt. Jo, to je... Uh, udržba podlahy, jo tohle teda není zrovna článek, který bych si chtěl číst. Byť může být dobře napsaný, vidím, že to tady někdo ohrotil s klíčovými slovama. <laughs> Což, OK. Já se hnedka podívám, jestli jste vidět na nějaké klíčové slova. Tak, barlinek. Na brand, s brandovým s brandovým jménem jste vidět jako podlahy barlinek. V organiku na první pozici. Vidím, že se to tady i platí v placených reklamách. Což jako D. Ale fakt bych se tady podíval, kolik se za tady tenhle proklik dává peněz. Protože to... Dělá se to, dělá se to ale. Není to špatně, jo, že i, i když držíš první pozici na svůj brand, tak si to ještě zaplatíš ještě v reklamách, ten brand, znovu. Ale OK, no. Zajímal bych se, kolik mě to tady stojí, aby mě to tady ne, nešustilo moc. A co ještě tam je zajímavé, Velká pozice. Něco, co má hodně vyhledávání. Prkená podlaha třeba. Tam jste vidět. Prkená podlaha. Barlinek, jo. Ale tady, ale... Čekaj, podívám se z Anonymu. Já se sice dívám z Anonymu, ale mám takový... Do... No, tak třetí pozice. Prkené podlahy, největší výběr dřev a vzorů. Dobrý. Um, to bych chtěl ještě podívat se do Analytics, kolik vám, stama, kolik, odkud vám z, z jakého organiku vám chodí nejvíc. Nebo takhle. V Analytics to bude skrytý, ten údaj, na který klíčový slova uh, vám lidi nejvíc chodí na web, ale dá se to obejít přes. Uh, Statistiku, na kterou stránku vám nejvíc chodí lidi. A podle toho se už dá odhodit, odvodit přes další nástroj, na kterých pozicích jste vidět nejvíc, tak jakoby z toho dokážu to vydedukovat. Která ta stránka je pro vás nejhodnotnější, co se týče dosavadní práce na tom organiku? Organik nejři, nejvíce dřevěné podlahy, dřevěná podlaha. Ano, toto sledujeme výborně. Tak a v tom případě bych udělal ještě další věc a to by bylo, pokud máte výherní nějaký klíčový slovo, který vám fakt přináší jako dobrý věci a lidi to třeba i zmíní, nebo se jich na to zeptáte, to nikdo nezmíní, tak a víte, že třeba, jo, co jste tam zadával, vy jste nás hledal na Google a zadával jste tam něco konkrétního a takhle, když se zeptáš hnedka v tom telefonátu, tak to je úplně nejlepší místo. Když se podíváme na ten Google a dám prkná podlaha, tak tady máš další inspirace pro články. A tady, pokud teda chceš ovládnout a dominovat na tom klíčovém slovu, což vidím, že tady je proměnlivá pozice, že tam nedržíte pořád tu třetí pozici. Tady vidím jako třetí až osmá pozice, že to fluktuuje během měsíce. Je tam ale zajímavá návštěvnost na tom, tohle si myslím, že by bylo celkem dobrý. Ale pokud bych chtěl dominovat na to klíčové slovo, tak bych se podělal ještě na další věci, na tady tyhle. A třeba bych hodil Prkená podlaha, ta je své pomocí skladba renovace cena postup, pravopis, pravopis, jo takhle, aha, jak se to píše. Na beton, na chloupě podlahové vytápění, tak a tam vidím, že už to podlahové vytápění jste tam měli. OK, své pomocí, a když zadám pak své pomocí, tak tady dole mám další inspiraci. Jak udělat drošt na pohladu, šrubování dřevěné podlahy, a tady mám další klíčové slova. Takže OK, psát ten blok, ale psát ten blog ne pro vyhledávače, psát je pro ty lidi. A hlavně to je jedna věc, že si udělám analýzu klíčových slov na zajímavý věci, co bych mohl, jako, čím bych mohl plnit web. Druhá věc je, co ty zákazníky opravdu jako, na co se chcou podělat. a co by pro ně na konci dne byl argument si to koupit. Ne se to dozvědět a utíct někam dál, ale koupit. Takže v ideálním případě vymyslet pointu, jak se starat o dřevěnou podlahu? Uh, proč to píšete tohle? Proč píšete? Vždycky si na začátku toho říct. Proč budeme psát článek, jak se starat o dřevěnou podlahu? Odpověď by mohla být. Protože. nebo já se zeptám do chatu. Proč? Proč jste napsali tenhle článek? protože to lidi zajímá a ptají se na to. To je dobrý argument, to je dobrý argument. Jakým způsobem to používáte ten článek? Máte ho jenom v tom blogu? A nebo když se na to lidi ptají, tak jim pošlete třeba odkaz do toho, do toho článku? Jak se starat o dřevěnou podlahu? Pozor na písek chemické nečistoty. To je, hrubý, to je hrozně, ale když je to bez obrázku, tak je to strašný na to čtení. Fakt. Já nevím, jak to vidějou ostatní, ale já bych prostě tady to ani nečetl. Já bych udělal tohle. <laughs> Pinterest. A to je jako jenom takový joke, já se chci podívat, jestli tady vůbec někdo takhle to má, i receptář. Jak se starat o dřevěnou podlahu, hele. Má ráda olej i mírně vlhký vzduch? Jo, a jedou si i receptář. Hodíou tam prostě olejování podlahy. Hodíou tam tu štětku s, tou, s kouskem dřeva. Já bych normálně udělal, uh, být váma. Tohle je totiž strašně old school metoda. Jo, je tady takhle ten blok, tady tímhle stylem. To je, to je extrémně old school, uh, jako SEO. To je nějaká úplně stará doba, stará škola. Uh, takhle jsem to jel taky. V no, 2002. Kecám, 2006. Uh, no a uh, přitom je to tak moderní, jako na první dojem, jo. Na první dojem je to moc hezký. A kdyby to pokračovalo tímto stylem, kdyby tady to mlno, to nevím, co to furt je, kdyby to tímto stylem pokračoval dál, dobrý, a i bych odpustil tady tohle věc, to, že to není, že to je na dlouhých řádcích. Chápu, že to je layout, jo, ale. To jde, dá ne? Dát tady do boku obrázek a nechat ho jako float a nechat ten text obtíkat tady. Zkrátka, milion. Skratka milionu. Schválně se podíváme. Skratky čistě grafické. Zkratky. Milion je milo Tečka. Jo, to je jediná zkratka. Milion jsem teda ještě neviděl. A není to asi nikde. Zkratka milionu. Zkratka milionů v aktuální křížovkách v slovníku. Křížovkářský slovník normálně existuje. Teda tak to už si nemůžeš... To už si nemůžeš ani vyruštit z křížovku a máš na Google a uh, prostě, že to můžeš jako... ...si sám jako to... ...donajít. Mld jsem měl hned první odkaze obrovské v nadpise. Miliarda, MLD. Aha. MLD je Miliarda. To je uh, Udělal bych rozhodně show, která by byla první v České republice. A jestli uh, na to máte budget a chcete něco takového udělat, tak já se toho chopím, toho tématu. Můžeme se domluvit po e-mailech. Um, že by se přímo udělala prezentace, Vybrali by se, vybralo by se pár na začátku videí, které by se udělali tady tímto způsobem, že by to vypadalo fakt jak z i receptáře, že by u toho dřeva byl nějaký, nějaký vyprávění, jak, jak, proč se to dělá, jak se to dělá, jak se to člověk může udělat doma. Pokud vám vyloženě tohle neleze do biznisu, jo, že byste prodávali, já nevím, tu službu, tak byste mohli úplně krásně udělat show, jakou mám já, ale udělat ji na ty dřeva. A já bych vám s tím mohl pomoct. Tohle je jako příležitost jako prase. Protože pokud je ten B2C 70%, tak si myslím, že ty lidi to prostě ocení, jo, ty věci. A minimálně byste měli viditelnost, když už ne teda jako hnedka přímý objednávky. A to by mohlo přijít taky, že jo? Tam zase už je zase moc dalších věcí, které by se musel vědět o tom vašem biznise, jaký máte konkurenční výhody a tak. A Milan napsal něco dobře, všichni s ním souhlasí. Přemýšlím nad tím horem, dolem, ale asi bych hodně očesal ty texty, nebo je skryl nám samostatné stránky, odkázal ani nějakými pěknými ikonami, nebo obrázky, je to hodně zahlcené. Určitě. Jo, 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 jo. Jak říkám, na mě tohle působilo dobře, a jsem si říkal: Ty bro, to bude nějaký drahý. To bude nějaký drahý, to byl můj první dojem. D druhá myšlenka byla. Ty ve, není to Barandov, kde to natáčí ten uh, soukup s prezidentem. <laughs> to byla druhá myšlenka. <laughs> a třetí. Co oni vlastně dělají? je to bytový design nebo je to o té podlaze. A teď si všimněte, jak, jak výrazně by se změnilo, změnila ta prezentace na té fotce, kdyby to bylo zabrané víc od podlahy ještě. Že by ta podlaha... Natália, díky. Natália Kryvorušenko. Ty brýle, to jsem ani nepřečetl kdyby ta podlaha byla do poloviny třeba toho obrázku, kdyby tady končila ta zeď tak, jo, že by to bylo hodně jako vzaný z té podlahy, že by dominovala v tom obrázku ta podlaha ona jak kdyby dominuje a nedominuje protože víte proč nedominuje podlaha? hádejte proč nedominuje podlaha protože přes ní je narvaný nadpis a dám takovou pointu na konec když budete mít modelku, která bude prezentovat kabelku Aha, počkat, to jsem teda nechtěl. <laughs> tak to je jedno. Chtěl jsem ukázat naomi Kimble. Když bude, tak zkusíme dát diesel. Dobře, trošku weird. Uh, aha, to je hodně weird, teda. dáme woman. Accessories, bags. Výborně. Máme prostě nějakou prezentaci toho produktu a nikde přesto není nápis přes tu tašku, že jo? protože ta má prodat. Takže úplně stejně se na to budu dívat na tady téhle prezentaci, že nebudu překrývat textem to, co, mě, co chci prodat. To nebudu skrývat, že jo? za ten text. Takže Campbell, cože? <laughs> to je jedno, co jsem blbě. Takže tohle, tento nadpis, byť je to graficky správně, jo, jakoby, graficky je to tam patří, protože to, je, je to souvislá plocha. Ale narval bych to sem, jebnul bych tady prostě klidně bílý pozadí a obětoval bych tady ten lustr, který nikdy v životě neprodáváte, neprodáváte ho ani, aby byla vidět ta podlaha. Protože tohle je prostě překrytí, 50% překrytí viditelné plochy produktu, který by to mohl prodat. Tu myšlenku. Vy chcete prodat tu myšlenku, že je to dobrý na pohled. Jo? A nebo stmavit přesně tak. Stmavit to z vrchu, rozsvítit podlahu. Well done, well done. A nebo když si dá fotograf vodoznak na modelku, přesně tak, přesně tak. Jako ze strachu, aby mu to někdo nevzal. Nesmysl. Potom je tady stabilní konstrukce 100% dřeva. Na první Dobrou mi to nešlo přečíst úplně dobře, zasekával jsem se nad tím, proč 100% dřevo, však to je jasný, ne? že to je dřevo, co by tam jako jiného bylo, to, to je něco jako ještě jiného než dřevo, jako se něco z laminátu nebo já nevím čeho, těžko říct. Uh, otázka je, že ten e-shop má o sobě něco říkat. Toto jsou hesla, které jakoby řík, popisují nějakou neurčitou věc, já nevím, jestli to se týká všeho na tom e-shopu, a to, to, je věc, která mi valila dýha. To je věc, která mi vadila od začátku. Že třeba i ty tři vrství uh, podlahy mě nebyly až tak jakoby vysvětleny, že se to týká úplně všech těch produktů. Protože já třeba osobně to neznám. Já to slyším dneska poprvé v životě, že existuje vůbec něco jako tří vrstva podlaha. Uh, takže bych šel do blogu a podíval se, jestli je tady vysvětlený, co to je tří vrstva podlaha není prostě, jo. Chápete? Přesně tak, stabilní konstrukce je vlastnost. Ano, jo, prostě... Pro mě jako pro zákazníka je nejdůležitější. A udělal bych kampaň, která by měla jedno heslo. To teda nechci tady moc říkat, <laughs> že to je dobrý heslo. <laughs> a řeknu to teda. Dal bych Název kampaně a jmenovalo by se to Nevrže to. Nebo jenom Nevrže. Nevrže. Dal bych tam nohu, vyfotil bych nohu modelky a nohu muže na těch parketách a bylo by tam jenom napsaný Nevrže. A hotovo. Tohle by byla ta kampaň. Uh, pak bych udělal další heslo, a to už tady nebudu vymýšlet, to, to už bych vymyslel kompletní kampaň. A vždycky by se to týkalo jednoho hesla, jednoduchá informace, jednoduchá informace. A ten web bych taky zjednodušil. Ale článek do blogu, ano, to dává smysl, jo. Dobře. Tři vrstvy, hele, tady něco je, ale jo, ale není to vysvětlený, je to teda tady jenom napsané, ale prostě není zase napsaný, že se to týká všech těch produktů. To mi tam aspoň chybí, jo. Dělá se to tak, že se vždycky, když někdo něco neví, co to je, tak napišu: Proč jsme si zvolili ty tři vrstvy podlahy? Proč to děláme? Jako princip. Proč máme tu filozofii takovou? Protože chceme kvalitu. E, o co jde? Technicky jako možná, ale jemně teda. Hodně bych je ušetřil tady těch technických informací. A potom bych dal. Když jsme se to zvolili. Že jsme to zvolili a máme to teda všude. Jo? A zase bych to odkázal na začátek, protože chceme tu kvalitu. Protože se nespokojíme jenom s nějakým polovičatým řešením. A tohle je marketingový text. To tam prostě pak prorazí, jak vlak. jo, Ty, ty domněnky těch lidí. Protože oni budou vědět, jasně, jsem na Barlinek. Je, oni mají tři vrstvy podlahy, oni, oni jsou tím známí. Ne, nebudu to vysvětlit na každé stránce. Toto je informace, kterou bych vysvětlil pouze na hlavní stránce. To je celý, toto je jak kdyby firemní vize. Pokud prodáváte jenom ty tři vrsty podlahy, a já nevím teda, jestli existují dvou vrstvy nebo jedno vrstvy, to fakt jako sorry, ale nějak tak si to myslím, tak pokud je to nějaký záchytný bod, prodejní argument, tak to dám na hlavní stranu. Protože produktový katalog, nemá sloužit jako vysvětlující know-how databáze. Jo? Produktový katalog má popsat to, co je tady. To, co si mám koupit tady, to má být popsané tady. Nemá to být vysvětlovaný milionkrát. Může tam být odkaz možná do blogu. A to už jsme jako zase v nějakých složitostech, jo? když to tam budu spát všechno. Když budu kopírovat ty uh, hesla a vysvětlovací věci do každého popisku, taky to není dobrý. Je tam duplikace potom. Jo? Hlavní strana je výkladní skříň. Asi nejlíp, tak jak Milan tam naznačil, bych udělal tu výkladní skříň jako hezkou, ukázat ten výsledek, jak to může hezky vypadat. Dát tam argumenty, ze tři, ze pět argumentů, proč je to tak lepší, než to, než to řešení, který ten člověk zná, a opřel bych se o to, co lidi nejvíc znají. Znají parkety, že jo? Parkety. Co je nej, nejhoršího na parketách? Vržou, když všichni máme prostě ty židličky na kolečkách, tak se z toho prostě ty věci. Ničí se to jako prase, dokud si nekoupíte jako já tady tu plastovou podložku, která taky není ideální, protože pod ní se kondenzuje jako voda, že jo? Je tam vlhkost pro ty parkety taky asi neúplně suprová věc. Jo. tak prostě hodí tam tu věc, co lidi znají a ukázat jim, že můžou mít něco lepšího. Takže za mě všechno. Díky za sledování. Dejte lajčikos, když se vám tohle líbilo.